První epizoda vědomostní soutěže je hotová, má nějakých 21 minut a je to jeden soutěžící. Rozhodli jsme se to rozdělit takhle tu jednu epizodu na dvě, protože těch 40 minut ukoukat tohle šílenství je docela maraton. Ale šlape to, těším se na to, no. Těším se na to, až s tím půjdeme ven a zjistíme, jestli se to líbí nejenom nám, nebo jestli to ocení někdo jiný, no. Stala se lehká chyba a nečekal jsem, že to přijde takhle brzo. Čekal jsem, že ten den možná jednou nastane, ale nečekal jsem, že by mohl přijít takhle brzo, kdy budu nucen sníst svoje slova. A pokud jste někdo viděli poslední mupy na MrBeasta, tak tam říkám, zatím se neobjevilo nic, co by dokazovalo, že MrBeast fejkuje svoje filantropické videa. A přesuneme se o, já nevím, třeba týden od toho videa jako dál a zjistilo se, že si tam připravuje věci. Že jako zatím nemáme úplně něco brutál, že by nechal po sobě jako spoušť, jako já nevím, třeba když dělali, byly že nějaký info, že v momentě, kdy dělali takový to ochraňuj tuhletu jachtu a můžeš si ji nechat, tak potom, že tam nechali bordel, ale v podstatě ten člověk, který jim pronajímal ten prostor, tak říkal, no, prostě to se jako děje a jako neuklidili to, no. I když to říkali ve videu, což je takový jako nepřímý důkaz, ale objevilo se tohleto video. On to dělal dogpack s tou rodzenou pancínou. Ale objevilo se tohleto, jo. Je to docela zajímavý. Real footage from MrBeast's philanthropy channel, but it doesn't look quite right. In fact, this entire hospital looks to be completely photoshopped out to make it seem like MrBeast has done better than he actually has. He claims he built a hospital, but people are saying that he just photoshopped the hospital out. Ten kulišák normálně našel nějakou jako trošku ruinu nemocnice. Evidentně ji teda jako zrekonstruovali, ale on normálně utajil, že tady nebylo jenom jako tato stavba, ale že zatím normálně byla celá další budova, kterou si normálně přivlastnil. Jako, to je docela slušný. Buildings here, man. And then there's this footage too, which also looks doctored. It looks to me like they added this water tank and added other things to make it look like they did a better job than they actually did. So in this video we're going to go over these claims, making it look like you built a hospital. Takže jsou nějaký náznaky, já to jsem viděl, když jsme dělali, že to video na Beasta, co jsem procházel, tak byly přesně takový ty nejznámější je asi, že v momentě, kdy stavěli ty vodní nádrže v Africe a studny, že použili několikrát ten samý záběr, když říkali, že jich postavili 100. A já jsem tomu jako úplně nevěřil, já jsem si říkal, hele, tohleto můžu omlouvat tím, že prostě editor dostane x záběrů, dostane jako strašné množství dat, snaží se z toho udělat nějaký video, máš tam jako nějaký deadliny, máš tam něco, že můžeš jako tohle svést na nekompetentnost toho střihače třeba, ale tady si myslím, že tohle si myslím, že jako nešlo od střihače, jo. To si myslím, že je normálně cílená věc. Kdy prostě někdo rozhodl, ne, to, že je tady ta budova a že jsme ji jenom jako natřeli a zrekonstruovali, není dost, musíme ji odebrat, tady dát prostě nějaký staveniště a to posouvání té reality jako si dovedu představit, že ta implikace toho je podle mě, že právě i přesně takový ty videa, jako postavili jsme 100 baráků nebo postavili jsme 100 vodních nádrží, bych jako už začal pochybovat o těch celých krásných zaokrouhlených číslech, no. Myslím si, že si to připravujou, no. Ne, nespochybnuju to, že se prostě dělají dobré věci. A ono jakoby, že je hrozně těžký nad tím přemýšlet, protože furt je asi lepší, když tohle někdo dělá. Oni sice teda mu jako lidi vlastně na to posílají peníze, takže jako operuje s nějakou charitou a trošku možná na jednu stranu si připravuje ten příběh jako to, co udělali v rámci té charity. Takže to má potom jako větší zhlídnutí, větší dosahy, protože to působí jako větší senzace. Ale na druhou stranu, jako kam tohle to přesně může zajít, no. Jakože kde je ta hranice toho, kdy to začne být jako záškodnický vyloženě. Já jsem Mikýř a tohle je můj algoritmus. Mango. Vybudoval jsem ho úplně sám. Cihlu po cihle. Občas si říkám, je tohle opravdu to, na co chci koukat? Odráží to, jaký jsem člověk. Má to pro mě nějaký přínos? Nebo jsem někde na cestě ztratil víru v to, že si zasloužím něco lepšího? Na tyhle otázky si dřív nebo později bude muset odpovědět každý. A pokud ti je do 26 let, tak máš ještě čas. Spoustu času. A se super čuper tarifem od Vodafone je to v tobě s neomezenýma datama. Máš neomezeně možností, jaký cihly si do svýho algoritmu zvolíš ty. Mně je výrazně víc než 26. Tak to seš úplně ztracený a neexistuje pro tebe žádná naděje. Pouč se z mých chyb. Je to v tobě. Vodafone. Ještě mi regeš. Protože nepochyboval bych o tom, že jako z hlediska PR je to pro něj brutální benefit to, že vlastně má celý kanál jako dedikovaný na tohleto. Ale zároveň si myslím, že oni tam posílají nějakých $100 000 měsíčně, si myslím. Takže vlastně jako z jeho peněz tam nejde moc a podle mě samo je to ufinancovatelný jako z těch brand dealů a z peněz od lidí, no. Takže jako záškodnický to v podstatě já jsem k tomu dospěl. Ale co jsem z toho pochopil, tak v podstatě to, tak v podstatě jako v těch videích tohle jsou dva příklady, na který přišli, že tady odphotoshopoval tuhletu celou budovu za tímhletou rampou, nebo co to je. A potom tam ještě jakoby přidávají věci, že tady je to jako rozpadlý a je tam mech a tak, což je prostě sketchy jako kráva, že jo, jako u Charity byste nic takového asi jako nechtěli vidět. V momentě, kdy existují jako dva a více příkladů, tak je možné, že existuje i více příkladů, ale zatím prostě nebyly objevený, no. Takže furt čekáme na nějakýho toho frajera, který prostě to vezme do vlastních rukou a pojede někam do Ugandy, pojede prostě do Nigeru a jde tam hledat jako ty místa, kde dělali dobročinnost a dokumentovat to, jestli to tam vypadá tak, jak prezentovali, no. No a v podstatě myslím si, že v tomhle videu nic dalšího není. Ale je to zajímavý prostě, že to, že v momentě, kdy se ho snaží lidi dostat, tak prostě nacházejí další a další náboje. A je to jako, já si tuhle jízdu užívám. A pak je tenhle ten příklad. Snoop právě v tomhle videu měl o těch vodních nádržích, že tam používají několikrát prostě ten samý záběr, nebo je jako flipnutý, nebo něco takového. Takže jako tohle jsem viděl a říkal jsem si, že to může být prostě chyba editora, no, ale jako je to podezřelý, že se vždycky rozhodnou jako postavit takovýhle krásný celý zaokrouhlený číslo, no. Protože samozřejmě zaokrouhlený číslo rovná se views. Místa. Jdem se z jedné dystopie dostat do jiné dystopie, že já robot začíná být realitou. Can I try the blood orange? Blood orange, come right up. Jakože podle mě, co se podařilo jako Tesla Robots hnedka ze začátku, tak je snížení očekávání. Jakože v momentě, kdy měli nějakou tu první úvodní prezentaci a přišel tam nějaký člověk jako v latexu nebo ne, spandexu, tak se jim podařilo snížit to, kam si myslí, že to dospěje. To podle mě nemá takovou rychlost a takovou koordinaci, jemnou motoriku, která by naznačovala, že jsme v budoucnosti. Mám pocit, že jsem něco takového viděl, když mi bylo jako... Mám pocit, že už jsem tohle někde viděl, jo. Jakože zas tak mě to nepřekvapuje, ale jsem překvapený, že vůbec sem došli. A zároveň teda furt si myslím, že z hlediska škálování asi jsou lidi levnější. Jakože v jaký moment přeplatíš toho člověka vůči hodnotě toho robota a možná, že teďka jako ještě, že je to jako hezký gimmick, že budeš mít někde nějaký akci toho robota, ale kolikrát ho využiješ a jestli budou jako lidi spokojení s tím, že zmáčkne jednu páčku, no. Ale dostáváme se tam. Na tom je nejlepší, že prostě ty optimální pohyby, že to je normálně jako kdyby byl školený fyzioterapeutem nějakým. Že to jsou takový ty mýmy, že prostě nemáš jako zvednout židli, víš co, takhle, ale máš zvednout židli prostě. Prostě na tom vidíš to soustředění toho robota, jak i když je to prostě jenom jako obvody a nějaká železoelektrika, tak prostě ten týpek tam je vidět za ta emoce zatím prostě. Musím být strašně opatrný, prostě záleží na tom moje kariéra. No, bráško. Trošku si s tím tady mrdnul, to bude škoda trošku. Tohle je docela hustý, jakože už je tam ta rychlost prostě. Kruháče by chodit mohl. Přesně. Jak na tu lekci prostě toho kruháče pošleš robota za sebe. Dneska nemůžu, tak ale přece ty peníze nepropadnou, mám předplacených 10 lekcí. Jako tady je dobrý, že už je ta rychlost, no. Že prostě plynulej pohyb a že to není úplně zpomalený. No a viděl jsem tenhle ten rozhovor a je to docela drsný, jakože já jsem to viděl u hrdina, on tam měl v Week of Legends, že jo, jenom v podstatě nějaký ústřižek jako toho, že Elon Musk řekl, že jestli Trump prohraje, tak je s ním konec, ale ten rozhovor je naprosto šílený, normálně jsem se na to koukal jenom na začátek, nějak jako na ten začátek a tam normálně co padlo za věci. To je neskutečný. Jako ta kre je naprosto šílená zrůda, to je neuvěřitelný. Já jsem jako kdysi, když jsem neměl vůbec ponětí a nějakou jako orientaci svojí ve světě, nevím, jestli vyznělo dobře, ale prostě kdy jsem jako se neorientoval na geopolitickém poli, tak na mě vyskakovaly nějaký jako klipy Carlsona a za začátku jsem si říkal, ty vole, jo, je dobře, že tady prostě někdo něco s něčím bojuje a hrozně zajímavý zprávy. A pak jsem začal jako trošku kriticky nad tím přemýšlet. Bez ovlivnění jsem jako došel k tomu, že to fakt oportunista jak svině. Není Tucker ten, co podporoval Trumpa. Proto tyhle ty dva vedou tak přátelský rozhovor, že jo? If he loses, I'm fucked. It does seem that way. You can't just be like, yo, I'm like, how long do you think my prison sentence is gonna be? Do you think, will I see my children? I don't know. Because it's not like you can say, well, yeah, I maxed out to him, but you know, I have no plausible deniability. Už jenom ten vtip. Mně prostě přijde úžasný, jakoby do jakého konspirátora se opravdu Musk dostal. Že dropuje jako jeden vtip za druhým, kdy si říkáš, je to furt sranda? Nebo tomuhle tomu věříš, kámo? Jakože, co je schopný napsat jako na Twitteru a co je schopný šířit, tak v momentě, kdy vlastně jako přesně do lidí roubuje to, že jestli jako Trump prohraje, tak si říká, uvidím ještě svoje děti, nebo na jak dlouho půjdu sedět, tak ty vole, mně to přijde jako trošku nezodpovědný, teda v této pozici prostě jenom jako uvrtávat ty lidi přesně do toho konspiračního přemýšlení. Věřím tomu, že z hlediska toho, jak jako hlasitě projevuje svoje názory, takže potom se mu pod jako novým režimem budou hůř schánět nějaký peníze, prostě nějaký transfery. Nemyslím si, že on sám věří tomu, že by šel sedět. Nejhorší jsou ty dvě strany mince, Weigl padající z oblohy versus jeho názory. Já normálně věřím, já si myslím, že on opravdu tomu musí věřit, no. Že to je fakt neuvěřitelný, že jakoby je tolik lidí, kdy projeví jako extrémní kompetenci a schopnost na jedné straně a na druhé spadnou do úplně jako takový díry, ze který prostě není návratu. On reálně věří tomu, že on několikrát tady zmiňuje Kamala Papit, jakože Kamala je loutka, která tancuje podle nějakých prostě elit. Frajer je nejbohatší člověk na světě. Já prostě, buď konkrétní, ty vole, buď konkrétní, Elone, normálně, kdo jsou ty elity, dokaž to. Normálně dokaž cokoliv, ty vole. Mně to přijde neuvěřitelný, jakoby, že tenhle ten narrativ jemu samotnému, že se nestydí vlastně vyslovit to, že jako jsou tyhle ty politici loutky někoho, nějakých elit prostě, který ovládají svět a týpek je nejbohatší člověk na světě, ty vole. Jsou bohatší rodiny, než je Elon Musk, takže záleží jakoby na klanech prostě. Že jeden člověk nic nezmůže, že on pořád je teda ten jakoby single, jeden z nás prostě. On je jakoby jeden z nás, protože jsou celý klany jako bohatších lidí, že když hodně lidí dá majetek dohromady, tak jsou bohatší než Elon Musk. Hele, jen teoretizuju, ale kdo jiný by to měl vědět, než je on. No právě proto je hrozně důležitý, aby byl konkrétní, že jo, protože ty můžeš přesně jakoby tvrdit, hele, já jsem insider, já vám říkám, že je to takhle, ale v momentě, kdy jako nedáš žádný důkazy pro svoje argumenty, tak to jenom tak trošku vypadá, že ty seš možná ta loutka, která se snaží tady jakoby podporovat Trumpa, a v podstatě ti přijde jenom dobrý jako sypat lidem tenhle ten narrativ, protože víš, že na to jakoby extrémní reakce a že tím ovlivníš třeba volby je vlastně ve svůj prospěch, protože jako když projevíš extrémní náklonnost jednomu politikovi, tak je možný, že ti bude vděčnej a že ti prostě nebude házet klacky pod nohy z hlediska toho, kolik máš zaplatit na daních, z hlediska toho prostě, jaký dostaneš, jestli tvoje firma bude favoritizovaná jako státem a státní podporou na to, aby ses mohl dál růst, že jo? Which is like nobody's even bothering to try to kill Kamala, because it's pointless. Ty vole, tenhle ten for normálně, tohle to mě přišlo jako, že ano, ty vole, humor nemá hranice, ale frajer normálně řekne, a to ty vole, já jako nejsem velký fanoušek Kamaly prostě, ale ty vole, frajer normálně řekne, že nikdo se nesnažil zabít Kamalu, anebo Bidena, protože je to úplně jedno, že budou jenom nahrazený nějakou další loutkou, ty vole. What do you achieve? Nothing. It's totally right. Another puppet. Exactly. That's... It's no point in killing. It's deep and true, though. Nobody's trying to kill Joe Biden. It's in... oh, be pointless. Totally. On jednou konkrétní byl, povídej. Ne, jestli víš, tak to, tak opravdu mi to řekni. Možná to je takový fivehead, ale že prostě Elon chce jen posunout lidstvo někam, nechce, aby mu v tom někdo bránil, tak na oko podporuje Trumpa, který mu nebude bránit v jeho cestě. Ty píp. Ty vole. Kámo. Kámo. To je podle mě jakoby hodně projektování jako toho nejlepšího možného. To je podle mě naivní, jakože to je fakt daleko. To je fakt daleko. To je opravdu jakoby projektování těch nejlepších možných jako vlastností, ale ty vole, velice optimistické. Velice optimistické. To je trošku simpování, no. Jakože takhle normálně tvrdý výrok by vyžadoval opravdu jako tvrdý fakta. Já si to nemyslím, jen říkám hodně optimistický scénář. No ale počkej, tak jako v jaký moment, když se budeme dostávat zpátky k videohrám, jo, tak v jaký moment... Že Bioshock je na tomhle tom vystavený, ty první, že prostě máš jakoby neřízený kapitalismus a že v podstatě můžeš dělat úplně cokoliv pro to, aby tam byla vidina toho, že se lidi budou mít líp, ale jako jasně, pokud někdy neopustíme tuhletu planetu, tak zahyneme v daleké budoucnosti, anebo možná i dřív, ale ty vole, jakože já si nemyslím, jakože to, že nutně všechno, co dělá jako Musk, teďka výrazně nějak zlepšuje jako podnebí tady, jo. Jako nebo to, jak se obecně žije na planetě. Ono je tohle to hrozně těžký posuzovat a podle mě určitě nějaký jako chytrý člověk na tohle to přišel, jakým způsobem tohle to stavět, ale máš jako jasně daný to, že s posouváním prostě farmaření třeba, s posouváním jakoby produkce jídla a toho, že máš dostatek jako jídla, se můžeš směřovat na nějaký jako jiný věci, ale neznamená to nutně, že se ti jako zlepšuje kvalita života, že jo? Jako neřešíš třeba nedostatek jídla, ale můžeš si to přesunout jako někam jinam, že prostě řešíš nedostatek v něčem jiném a jakýkoliv technologický postup znamená to, že musíš dealovat s nějakýma novejma technologiema a naučit se jako s nima operovat, ale neznamená to nutně, že se ti zvyšuje kvalita života, že jo? Simpové by si měli střihnout, jestli nás má spasit Trump nebo Elon. Můj kompas a podle čeho se jako orientuju, je, která strana jede opravdu jakoby brutálnější populismus a která má jako naprosto šílený výroky, jo. Tyhle ty věci nejsou zase tak jako těžký analyzovat, ty vole. A Trump je jako nekonečná studnice úplně šílených hyperbol, který většinou nejsou prostě zakořeněny, který nemají ani jako ždibec toho, o co bys to mohl opřít. A v podstatě jeho argumentace není nikdy taková, že by jel jako konkrétní případy, jenom jede jako obecný fráze, který opakuje prostě dokola, který fungujou, jo. A na jednu stranu kritizuje, že jo, kritizuje prostě aktuální, nebo kritizuje Bidena a Harrisovou, ale říká, že to, že vlastně udělali úplný hovno jakoby za poslední 4 roky a že to bude katastrofa, že nastane komunismus a takovýhle věci. A na druhou stranu on byl jakoby v tom úřadu prostě 4 roky, že jo, že říká, že vlastně to bylo nejlepší možná věc, co se mohla stát pro Ameriku, ale nikdy vlastně jako není konkrétní a neřekne v čem. Slyšel jsem ho a co se nejvíc šíří, přesně tak jsou jeho jakoby klipy, kdy on říká prostě, udělali jsme nejvíc dobra, moje jakoby fungování prostě v úřadu byla nejlepší věc, co se mohla jakoby Americe stát a posunuli jsme to úplně na jiný level, ale vlastně nikdy jako není konkrétní za tím, co vlastně dokázali, protože to už není to zajímavé, to už se nešíří, že jo, to prostě lidi nevydrží poslouchat. That's later. But I was like, no, even, you know, I was like, doesn't it seem strange that no one's even bothered to try? Tohle je taky drsný. Frajer normálně jakoby tady řekl, že to nemyslel tak, že by jako někdo měl zaútočit nebo prostě zastřelit Kamalu Harris, ale nepřijde vám divný, že se o to ani nikdo ani nepokusil? To je ty vole. Mně přijde úžasný, že jakoby už ani Tucker Carlson není normálně v pohodě v této místnosti. Jakože kdyby tady byla místnost lidí, tak jenom Elon cítí, jak všichni jako si říkají, brácho, to už je možná moc, jakože možná, že jsi překročil jako tu hranici, že to je možná moc. A prostě ani Tucker Carlson tady v tenhle ten moment nezačne jako jo, přesně, ale jenom na ničumí a úplně jako fakt tohle kurva teďka řek. A je ostrý. Prostě první 2 minuty tohohle z toho streamu nebo tohohle z toho rozhovoru jako Bude brutální, ještě mě to čeká. Pustit si to celý, těším se na to moc, bude to Odysea, kterou vám potom, když tak budu prezentovat příští týden a nebudu vás tím teďka trápit. Mějte se, zdárec, párec.